Titulky jde dál, no a teď si budeme povídat o jedné zajímavé věci. Kdo z vás třeba měl nějakou práci, úkol nebo povinnost a odkládal ji prostě do nekonečna? Tahle ta věc už dostala svůj název, je to takový trošku fenomén, říká se tomu prokrastinace. No a jak zastavit prokrastinaci, to už nám řekne Petr Ludvík, autor knihy Konec prokrastinace. Ahoj Petře. Ahoj. Petře, prosím tě, nejdřív bychom si měli říct, co to ta prokrastinace je teda. Tak slovo prokrastinace pochází z latiny. Prokrastinu znamená patřící zítřku a prokrastinace vyjadřuje chorobné odkládání úkolů a povinností. Víš, co se mi zdá, že tato věc tady byla vždycky, akorát my jsme ji v posledních letech pojmenovali, je to tak? Ano, dokonce ve světové literatuře to slovo prokrastinace bylo nejvíc používaný v roce 1820, takže není to nic nového, akorát právě dneska ta naše doba tomu prokrastinování víc a víc nahrává a proto se o tom víc a víc mluví, protože ta doba je čím dál tím složitější, rychlejší. A hlavně prostě máme mnohem víc možností, mnohem víc věcí, kterým se můžeme věnovat místo toho, co bychom opravdu měli. A co tě vedlo k napsání té knihy? Tak mě oslovilo vydavatelství, abych tu knihu napsal, protože já jsem nejdřív dělal přednášky o tom, potom jsme dělali různé semináře ve firmách a nakonec mě oslovilo vydavatelství, abych napsal knihu. A pro mě to byl takový dobrý test těch vlastních metod, jestli vyprokrastinuju nebo nevyprokrastinuju napsání knihy o prokrastinaci. A tím, že ta kniha před rokem vyšla, takže se to podařilo. A ty jsi čerpal z vlastních zkušeností, z vlastních životních zážitků? Jednak z vlastních zkušeností, jednak ze zkušeností mých klientů, protože mám 9 let praxe, kde prokrastinaci řeším na denní bázi, na osobních konzultacích a hodně jsem vycházel z vědeckých výzkumů, protože o tématu prokrastinace za posledních vlastně 10 let se počet těch vědeckých výzkumů více jak z 10násobil. Takže ta věda ví, co s tím dělat, bohužel ta praxe, často ty výzkumy se do té praxe nedostávají. Musíme říct, že tvoje kniha vyšla jako e-kniha a je to bestseller, je na prvním místě. Myslíš si, že to pomůže všem lidem, nebo je prokrastinace takovou otázkou individuálního přístupu? Tak ono spoustu těch věcí je přenositelných, protože stejně jako jsou podobné naše ruce a mají 5 prstů, tak máme podobné části mozku a dneska ty studie o prokrastinaci ukazují, že naše vůle funguje podobně jako svaly. Že můžete vzít prokrastinátora, který nemá skoro žádnou vůli a on si vůli může vytrénovat stejně jako si člověk vytrénuje svaly tím, že začne chodit do posilovny. Takže velmi dobrá zpráva, dá se s tím něco dělat a naše vůle je vytrénovatelná. Jak začíná ta tvoje kniha nějak v kostce? Tak moje kniha začíná mým příběhem, jak já jsem se vůbec k tomu tématu prokrastinace dostal, protože jsem měl nějaký zdravotní problém, který vedl k tomu, že mě přestala fungovat pravá polovička těla a tenkrát jsem ležel v posteli, nikdo pořádně nevěděl, co se mnou je. A já jsem potom se z toho dostal úplně bez následků, ale uvědomil jsem si, že vlastně čas je tím nejhodnotnějším, co v životě mám. Že to nejsou peníze, ale právě ten čas. A jednou jsem si přečetl takové hezké přísloví od Římana Seneky, že zatímco ztrácíme svůj čas váháním a odkládáním, tak život utíká. A to byl pro mě takový velký impuls se nad svým váháním a odkládáním zamyslet. A tenkrát jsem o tom začal právě číst a zjistil jsem, že se to jmenuje prokrastinace. Začal jsem na sebe aplikovat různé metody potom s kolegy a zjistil jsem, že to funguje. Tak jsem si říkal, že by bylo zajímavé to předat co největšímu počtu lidí. Takže jsme začali dělat ty přednášky a potom to vyústilo až tou knihou. Co je takový první krok v boji proti prokrastinaci? Tak vůbec uvědomit si, že člověk prokrastinuje. Uvědomit si tu hodnotu toho času. Jaký je rozdíl mezi prokrastinací a relaxací třeba? Pokud člověk odpočívá, tak jeho energie se regeneruje, jde pomyslně nahoru. Pokud člověk naopak prokrastinuje, tak se jeho energie vyčerpává. Je taky rozdíl mezi prokrastinací a leností. Jiný člověk ani dělat nic nechce a je s tím spokojený, když to prokrastinátor by rád něco dělal, ví, co má dělat, ale nedokáže se přemluvit začít. Velmi hezky prokrastinaci popisují ve Spejblovi a Hurvínkovi, kde Spejbl říká Hurvínkovi, Hurvajs musí si umět poručit. A Hurvínek říká, což o to já si poručím, ale já se neposlechnu. Takže když si člověk poroučí, ví, co má dělat, ale neposlouchá se, místo toho, že by si řekl, tak teďka půjdu běhat a místo toho otevře ledničku a přejídá se nebo něco takového, tak to je právě znak té prokrastinace, že člověk neumí poslouchat sám sebe. Ale takový už jako letitý a zkušený prokrastinátor si přece jen tak nemůže říct tak a teď to začnu dělat takhle. No právě problém s prokrastinací největší mají inteligentní a kreativní lidé, protože inteligentní a kreativní člověk si dokáže dělat velmi propracované výmluvy a to i sám před sebou. Takže ten pokročilý prokrastinátor si vždycky najde výmluvu, proč ještě sport odložit nebo proč odložit ráno budík. Dneska spoustu lidí ráno odkládá budík a tak dále. A právě ono pomáhá začít s málem. Než si říct, že od zítřka začnu běhat 3 kilometry,
tak je daleko lepší si říct, že půjdu běhat třeba jenom 100 metrů, nebo že se obleču do sportovního, vyjdu před barák a zase půjdu zpátky. Prostě čím ta laťka je nižší, tak tím je menší šance, že to člověk bude odkládat. Protože čím ta naše emoce je negativnější, čím to sousto je větší, tak je větší šance, že to budeme odkládat. Takže řešení, jak začít boj s prokrastinací, je umět si věci rozdělovat na menší sousta. Třeba když jsem psal tu knihu, tak místo toho, že bych si řekl, že napíšu kapitolu, tak jsem si řekl, že napíšu 2 odstavce. A to menší sousto je příjemnější a je daleko menší šance, že ho budeme odkládat. A tím se člověk postupně propracuje k tomu, aby si vycvičil tu vůli? Ano, přesně tak, protože když člověk na té malé dávce vydrží opakovat 20krát až 30krát tu činnost, tak se z toho stane návyk, my si to zautomatizujeme a právě tím učením návyků se posiluje ta vůle. Takže daleko lepší je jít běhat 20krát 100 metrů, než jednou 3 kilometry a pak už nejít běhat nikdy. Člověk prokrastinaci bere trošku na lehkou váhu. Setkal jsi se s některými svými klienty, kterým to opravdu ohrožovalo, ať už třeba pracovní nebo osobní život? Určitě. My máme několik klientů, kteří se ocitli na ulici, kteří byli bezdomová a právě u nich ta prokrastinace dospěla úplně do extrémního rozměru, že přestali splácet úvěry, které si vzali, přišla ně exekuce. Takže určitě pokud ta prokrastinace je pokročilá, tak ty lidi často je vyhazují ze studií, z práce a dostávají se opravdu do těžkých životních situací. Takže ono je dobrý vlastně dneska, já říkám, že takovou dovedností toho moderního člověka je naučit se s tou prokrastinací bojovat. Protože ona na nás číhá jak v zaměstnání, tím, jak si člověk dostává víc a víc e-mailů, musí se rozhodovat, co bude dělat. Čeká na nás v osobním životě. Spoustu lidí dneska tráví hodně moc času na sociálních sítích, odkládají právě sport, odkládají nějakou zdravou stravu a tak dále. Takže ve všech aspektech života i ve vztazích dneska spoustu lidí odkládá řešení mezilidských problémů. To je pravda. Takže jako bojovat s prokrastinací je dobrou účinnou dovedností dnešního moderního člověka, aby se v té složitosti neutopil, nezbláznil. Petře, já ti moc děkuju. Doufám, že třeba napíšeš i druhý díl pro nějaké jako ještě pokročilejší, ne prokrastinátory, ale bojovníky s prokrastinací. No a doufám, že pomůžeš co nejvíc lidem, protože se přiznám, že i já často prokrastinuju, i když si myslím, že to je relax. A moc ti děkuju, že jsi přišel. Super, děkuju. Hezký den.